Jedu, pozor. A už nejedu. A už jsem dojel. Hledáme jak. Ještě kouká na mámu, to je šiku. Opatrně, dívej se před sebe. Počkej, Vojtíku. Nejde, viď, tam zeď blbá, no. Tak, a teď. Pojď. A uvíznul jsem zase. To je něco, viď? Můžeš chodit. Dobrý. Ajo. Je. To je něco.